Maria, Chryste nebeský, do Betlema ludovat. Aleluja, zdrava Maria, do Betlema vkročila, Chryste nebeský, synáčka porodila. Aleluja, zdrava Maria. Josefe, já už nemůžu. Ale Marie, vždyť už je to jenom kousek. Mně je špatně. Ale Marie, podívej, tamhle ty domy, no to už je Betlém. Já už dál nejdu. Tak počkej tady, seženu někde nocleh. Hola! Co chceš? Potřebujeme přenocovat, přišli jsme kvůli nařízení císaře Augusta. O, kvůli nařízení císaře Augusta je v Betlémě spousta lidí. Nemáme místo, nikde není místo. Hola! Co chceš? Přišli jsme kvůli nařízení císaře Augusta, potřebujeme přenocovat. Takových tu je! Prosím, já budu mít dítě. Je, ženo! No? No, tady ti přišli kvůli nařízení císaře Augusta. A to nařízení císaře Augusta! A potřebuji přenocovat. No to v žádném případě. Nemáme místo. A to nařízení císaře... Ale ona bude mít dítě. Co? No, tak ať jdou do chlíva. A to nařízení císaře Augusta. Tak běžte do chlívku. Děkujeme. Tak dobrou noc, Marie. No, tak dobrou noc, Josefe. On má našu ovcu. Zatraší sem. Ne. Z matičky přečisté.
pastýřem vstávejte, pospěšte k Betlému, radostnou novinu zvěstujte každému, radostnou novinu zvěstujte každému. Vítejte v Betlému. Narodilo se tam děťátko, boží pacholátko. Přišli ho vítat tři králové, pastýři, ovce, anděl, ovce, anděl, pastýři, králové. A kdo ještě přišel do Betlému vítat Ježíška? Kdo ještě? Všichni lidi z celého okolí. No, ale kde jsou? Kdy tam nikdo není. A těch oveček tam, myslím, taky bylo víc než jedna. Je tam ovce. My bychom od vás teď potřebovali pomoc. Protože ten náš Betlém je strašně málo zaplněný. My bychom vás chtěli poprosit. Protože víc těch loutek už nemám. Jestli byste nám pomohli nějaké vyrobit. My je máme velmi jednoduché. Abyste to dokázali ještě mnohem lépe než my. Jo, a máme pro vás tamhle vzadu taky starý materiál. Tak můžeme zkusit spolu vyrobit stádo ovcí. A spoustu postaviček.